výletové neboli takzvaně leisure destinace se vydat nejen po Evropě a na západ za oceán, ale můžete si vybrat z destinací v Africe i Asii. V posledních letech navíc Condor prošel velkou vizuální proměnou. Nový brand na letadlech s výraznými barevnými pruhy, které připomínají slunečníky a plážová lehátka, okamžitě upoutá pozornost na letištích po celém světě. Tento svěží design má zdůraznit právě to, čím Condor vždy byl. Leteckou společností zaměřenou na zážitky a odpočinek. Ten design, ten rebrand je ufat, že vám systém přidělačí, které vám budou vyhovovat. Přijde vám výběr tarifů a míst komplikovaný, tak věřte, že jsme teprve na začátku. U sedaček ještě chvíli zůstaneme, protože je to něco, na čem můžete spoustu peněz ušetřit, ale zároveň můžete i spoustu peněz utratit. Pro vaši představu, cena sedačky se na letech Condoru liší nejen podle cestovníky, ale také podle toho, zda chcete nebo dokonce zda si vyberete řadu, která je v zadní části letadla. A ani to není vše. Cena za stejné sedačky se dokonce liší podle toho, zda si místo rezervujete při nákupu letenky, nebo při online odbavení či na letišti. Nečekejte tady na věc, která funguje u konkurence nebo někde jde, protože přijdete na check-in, nebo že si uděláte online check-in a že tam vám ten systém umožní si vybrat vaše místo zdarma. Tohle u Condoru nefunguje to ani na check-inu. Když přijdete na check-in, tak vám místo to nebude líbit, tak vy si musíte zaplatit za nějaké jiné. Za rezervaci místa na dálkovém letu v Premium Economy můžete u přední řady, kde je větší prostor pro nohy, zaplatit 2600 korun. Za místo v řadě u okna 1300 korun nebo v řadě uprostřed 780 korun. V ekonomické třídě můžete pak zaplatit za přední sedačky také 2600 korun. Za sedačky u okna v prostřední kabině 1300 korun, u okna v zadní kabině 1040 korun, uprostřed v přední kabině 1040 korun a uprostřed v zadní části letadla 780 korun. Stále nejsme u konce. Pokud chcete ušetřit a nevadí vám trochu riskovat, tak můžete počkat až na online odbavení, které bývá dostupné 24 hodin předem. V rámci online check-inu si sice místo nemůžete vybrat zdarma, ale za mnohem výhodnější ceny. Já osobně jsem na mém letu zakoupil místečko na sedadlo Tesla A, které se prodává standardně jako XK za 2600 korun. Při online check-inu jsem za ně zaplatil pouze 18 €, tedy necelých 450 korun. Pokud plánujete let s Condorem, přeji hodně štěstí s výběrem. Komplikovanější než napíše nový business class u Lufthansa, který v rámci jedné kabiny nabízí 5 různých typů sedaček na sezení. Pro sedačky je to pokud budete vybírat, tak vybírejte důsledně a tady to je jeden takový bod, kde dokážete do online check-in. Teď už ale pojďme konečně na let z Prahy do Frankfurtu. První úsek byl zloženě operovým Airbusem A321 Neo, registrace Delta Alfa Zulu. Tento Airbus v zeleném provedení se na palubě ničí oproti konkurenci Mimika. Klasické sezení 3-3 v minimalistickém černém designu, jedna ulička bez palubního zábavního Kámo, systému. lidi, koukejte. Tento let obvykle trvá Já jsem to tam úplně, hodin, koukejte, mi to vypadlo, já jsem zapnul sprinty a dal až do brány, ne? Takhle, a je to v bráně. To bylo nejlepší úplně. Občerstvení na palubě v ekonomické To je poprvé, kámo, leva goat, ne? za pozornost stojí voda a čokoládový bonbon. Drobnosti, ale leto hned zpestří. Pro letecké nadšence a díky, tak tady ještě poznámku a to, že Condor stále provozuje Boeing 757, což je velká rarita a pokud byste si chtěli... Já zkusím nad gola s brankářem, kámo. To by byl jaký trapas, ne? Tak neváhejte, prostě to letadlo nevydrží do nekonečna, ale tam je. Protože široké předvěčka se minimálně jednou objevila Praze na lince do Frankfurtu. Takže i to je možné na občas vidět u nás ve městě. Po 40 minutách letu jsme byli na přiblížení ve Frankfurtu, kde je vždy velice zábavné pozorovat nejen dráhy, na kterou si dáte, ale také okolní provoz, který je ve světovém měřítku i dnes unikátní. Kámo, to je kopyto. Větší kopyto jsem neviděla, ale to je furt, já jsem tam vrátil tam stihnul vrátit golman, kámo. Jsme do Frankfurtu, tam nás čekal vstup na plochu a do terminálu. Tak to bylo těsný. To bylo mega těsný třeba. 5 minut, ne 15, ale klidně 25.
U nás to byla taková ta střední cesta, cesta od letadla do terminálu trvala nějakých 15 minut, tak to ještě Komu ne? furt je letiště, které je na provoz velice zajímavé, nebo na typy letadel velice zajímavé. Jinak. Můžete tam vidět nějaké cestující. No. A na Aerolinky už je to slabší, protože je to hub Lufthansy a letadla Condoru tam samozřejmě taky je. Tam jsem složil random. Na letišti ve Frankfurtu připraven Airbus A330-500 ve žluto-hnědém klavěri Kámo. Delta Alpha November Romeo Juliet. Nezbývalo tedy, než se vydat na 11-hodinové premium ekonomické dobrodružství. Jsou na pískách. Vyzkouším lejt máč, kamo. To bude. Ne všem úplně doporučil, jelikož ve chvíli, kdy nastupujete do letadla a máte možnost nastoupit dříve, tak pak čekáte, než nastoupí i všichni ostatní. A jelikož premium ekonomie před vámi jsou přímo dveře a není tam žádná přepážka, tak ty lidé nastupují vlastně přes vás. A není to úplně komfortní, není to úplně zábava, je to dost utrpení a kdybych nikdy znova letěl na 710A, tak věřte, že budu nastupovat do letadla jako poslední a demotivovat do tebe poletíme. Na sedačce při nástupu na mě čekala tady taková taštička, která je zbarvená žluté pruhy. Třeba vyhrávám si moje máčkamu, tady je to. Že jsme dostali menu, informoval o tom, co se bude studovat. Začali se dvoře, my jsme agrovali spoluzáce a potlačili jsme. Já zkusím na góla hledou. Ne, kamo, dáme si penalty. Penalty. Já doufám, že bude to nějaký tady, protože já dám set place. A dám penalty. Premium Economy u Condoru je spíše marketingové lákadlo, než skutečná prémiová třída. To, co by třída mezi business class a economy měla nabízet, rozhodně ta u Condoru nenabízí. Sedačky jsou jak v ekonomické třídě, tak ve třídě Premium Economy v rozložení 242. Cestující v prémiové třídě má tedy více místa na nohy, ale nic víc. Kabina Premium od ekonomické není u Condoru oddělena žádnou přepážkou či záclonkami, tak jak to bývá běžné. Ve chvíli, kdy si kupujete letenku Premium Economy a vidíte, že je dražší pouze o několik tisíc oproti ekonomické letence, tak nemůžete očekávat nějaký velký zázrak. U velkých aerolinek, jako je Lufthansa, Emirates, kteří prodávají Premium Condoru, to tak není. U Condoru máte cenu za ekonomickou třídu velice nízkou, pak máte o několik tisíc dražší Premium Economy a pak máte cenu například trojnásobnou za business class. Podle mě bíček. Business class, který je na palubě Condoru na 330, tak ten určitě snese srovnání se světovou špičkou, co se týče těch sedaček. Nemůžu mluvit o servisu, neletěl jsem business class, tak vám nemůžu říct, jak kvalitní jsou oproti jiné konkurenci. I labíček jsem mohl dát, ale to je no jsem někam, nevím kam to skočí. Nějakou dobu po vzletu jsme dostali drobné dekry a měli jsme pití a pití například ne, já dám lobíček doprava. Kámo, to bude riskantní, vy máte v ceně i alkoholické nápoje a v ekonomické třídě si musíte za alkoholické nápoje lobíček doprava. Následovalo hlavní já jsem to říkal. Což byl oběd a já jsem si vzal teriyaki, kuře, slíž a zároveň byly na výběr ještě noky. Lobíček, pozor! Tohle všechno přišlo v takovém lobíček, ne, kecám, doleva, v pohodě. Připravené v papírové krabici, tak to není v pohodě. Nenatkne, co se týče tomu nějakého množství a kvality, tak si myslím, že v tomhle případě je to hodně srovnatelné s tím, co dostanete v ekonomické třídě, když například s Etihadem, s Qatar Airways nebo s Emirates. Tam zase žádný velký pokus si
Jdem na to. Zpátečním Ne, já dávám lobíček. Lobíček je to jedno. do Frankfurtu, tak jsem letěl a tam na výběr Já nebylo musím nic, chytit. to znamená, že vy dostanete Já to, musím co chytit, jak jsem vlastně prohrál, se nevím, Alenka- někam jsem kliknul. Nová seravé čistící pěna pro optimální pH hydratuje A a kontroluje kliknul mastitu jsem, pro vyrovnání dobře. tvé smíšené pleti. Ty naše úspory dá to bez nespořád. Bude se pakovat na termíňáku s ještě Dáme lepším úplnou úrokem. motanici, Já se kámo, nechci ještě moc to vázat. Batman, Já kámo, nevím, Batman U nás si cítí. vyberete hned Kámo, já říkám, své úspory. Tak to je pojďte k nám. úplná motanice. Zkoušej novou aktivní Kamo, zkoušky nesmí ovocně dát. probiotiky vlákninou a semínky. Nakonec chutí a vlákninou. Plácněme si. Teď z vrchu. Proč jste to udělal? Protože vám uplavá. Jdem na to. Levá šíba. Kom, jasná. No, kámo, vymetená. Podle mě to půjde doleva, já se nedívám. Ne, ono to šlo doleva. Náš let vedl severní cestou přes Holandsko, Island, Grónsko, Kanadu, Montánu, Idaho a Nevadu. Kamo, levá, podle mě, kamo, levá, to bude. Tyjo, on jde v spojnici. Hala. Jelikož let do San Franciska je skutečně dlouhý, tak nás před přistáním čekalo ještě jedno jídlo. Zase v takové papírové krabici připravené, bylo to ohřáté samozřejmě i s různými dalšími drobnostmi. A konkrétně se jednalo podle menu o hot snack. Vy to vidíte na obrázku, jestli je to pizza, co to je nebo není, nechám na vás, já jsem v tomhle dosti vybíravý a bylo výborný, spoustu to snědlo. Doprava. Tak, jenom abyste nebyli překvapení, nedostanete další plnohodnotný jídlo, ale takovýhle snack, takovouhle svačinu. Ještě jednu, pojď, ještě jednou. Poslední pena. Následně jsme se začali přibližovat do San Franciska, ale bohužel ten den byla nízká oblačnost, takže žádný Golden Gate Bridge jsem vám nenatočil. Až na cestě zpátky, kde jsem měl možnost vymetená, kousínek opravdu mostu, ale to se podařilo. Reklama. Střihni a já dávám doleva. Doleva, jasná. Lobíček. Plus. Komo. Kanál. Já dám zase motanici takhle. Nepočkej, aha. No, tak teď jsem to asi pokakal. Možná bude zajímat, co jsem dělal v San Francisku. Já jsem tam skutečně byl jenom 3 dny a měl jsem možnost navštívit různé zázemí San Franciského letiště. Neměl jsem úplně čas točit něco pro sebe, ale celé video, co jsme tam dělali, tak najdete na kanálu u Sema. Dávám odkaz do popisku tohoto videa, takže tak pak se můžete zajít podívat. Kamo, dáme zase motanici. Motanice tam nahoru, nevíš, kamo. On to pokadí. Kamo, z toho je gol, z motanice je gol. Takže oni dali taky podle mě motanice, takže znovu bum, kamo, hodně levá. To letělo doprava. Po 3 dnech na mě na letišti v San Francisku opět čekal Airbus A330-900 a to i s žlutohnědými pruhy. Tentokrát to byla ovšem registrace Delta Alfa November Romeo Papa. Cesta zpět byla v ekonomické třídě a to na sedadle 29K. Jsem měl ten den velké štěstí, jelikož jsem si původně relativně drahé. Prostředek, jasný. Ne každý si takovou značku za ty peníze koupí a já Co je? Za 18 euro, to, co se prodává za 16 stovek. A Takže moje překvapení bylo v tom, že vedle mě bylo prázdné uvidíme se místo. u příštího videa. San Francisco je mezi leteckými nadšenci známé převážně díky blízkosti paralelních drah. Také